Děkuju. Měl by si za ní jít. Kouká po tobě. Myslíte, že se kouká na mě? No, po mně se rozhodně nedívá. Ahoj. Ahoj. Já jsem David. Tereza. Co čteš? Tajemství. To asi nebudeš znát. Příběh o dospívání kluka, který se v dospělosti snaží smířit s tím, jaký je. Jo, to je super knížka. Se hrozně líbila, když jsem ji čet. Já úplně rozumím tomu, čím si prochází, fakt. On je vlastně úplně jako já. Jo, je to skvělá knížka. Vždycky jsem si říkala, jak je nespravedlivě složitý to pro kluka, který je gay. No nic, už musím jet a třeba se ještě někdy potkáme, hm? Která to bude? Lužičku. Lužičku. Prosím, děkuju. 50. Tady. Děkuju. Díky, hezký den. Ahoj, neruším. Ne, v pohodě. Já jsem David. Já jsem Tereza. Musí mít štěstí, jde pro kterou je. Jo, to má. Ne, teda, ne, to je pro tebe, čekuji. Jo, dobrý. To normálně takhle dáváš holkám růže? Ne, ne, prosím tě, dej to někam do háje. Lepší, no! Lepší! Dobrý den, kde si kytičku? Ne, děkuju. Ahoj. Ahoj. Ty hraješ na kytaru? Jo, hraju. To je skvělý, já teďka taky začínám tak to brindat. Mě napadlo, že by bylo fajn znát někoho, kdo by mě učil. Neměla bys čas? Já ti za lekce zaplatím. Jasně, že měla. Ale nic mi neplať, prosím tě. Ty jsi strašně hodná. Já jsem když tak David. Tereza. Ahoj. Ahoj. Jo, počkej, tak dáš mi teda ten kontakt? Jo. Už jsme se napsali. Jo. Víš, když jsem tě viděla, tak jsi mi byl trochu povědomý. Normálně tu jezdím 7 večer na zkoušku, tak neviděli jsme se třeba? 7? Neuvědomuji se. No nic, moc mi to mrzí, ale musím jet, tak si napíšeme. A co čekáš? Kouká se na tebe. Myslíte, že se kouká na mě? I am here alone, I am here alone again. I have to do it all myself. I have to do it all by myself. You're laughing with your crown, try and treat me for your life.
know it's not funny when someone's crying for your mistakes. You know their words can hurt, but I don't care about your lies. I don't care about what you're saying. Maybe your life sucks, and that's the reason why you're acting like